Tak, dorazila nám tento týden další zásilka Škody Octavia a sice díl 7 a 8, a takže se zase kousek posunem. Už jsem vybalil díly ze sedmičky a co nevidím, že tady ty vyfukové svody jsou nalakované v takové té kovové barvě. A jde to tady na ty prsa, ale ta, ten druhý díl je černý což je samozřejmě špatně a nabízí se otázka, kde udělali soudruzi z Čínské lidové republiky chybu. No, tak buď jim došla barva, nebo jim došla trpělivost, to já už teďka nezjistím, ale je jasný, že to takhle nemůže zůstat, protože nemůže být každý díl jinak barevný. No, takže co? Takže barva, no a jdeme na to. Už tady mám rozloženou lakírnickou dílnu, jak vidíte, protože musíme to teda nalakovat, když to nepřišlo z výroby. No a teď uvidíme. Váha mezi dvěma barvama, metalickou 56, metalickou 11, což 11 je aluminium, čili hliník, 56 je titan. No a uvidíme, že by tam jako bylo něco z titanů, jako v té oktávce, no tak to samozřejmě je rozjí, ani za bože můj, ale Samozřejmě jde o ten odstín. Takže si to vymícháme, podíváme se vlastně, jakým způsobem to bude vypadat. Uděláme to na nějakou záložku. Tak. Uděláme to tady. tady máme takový nějaký si tady vezmeme kus plastu. Tak. Tady mám nějakou takovou věc. No a uvidíme, která barva vyjde. Ještě si do pro karusel. Tak, karusel už jsem si dones. Vezmeme si tady klipsu. Vymícháme si barvy a uvidíme, která bude ta správná. Takže začneme tou jedenáctkou. To je zase smradu. Šišmara, zase bude manželka nadávat. No to není. S tím smridíš. A já vždycky říkám, a kam bych s tím jako měl jít smrdět, jako třeba jako na ulici nebo na střechu. No, no víc pracovně si můžu smrdět a chcou, že jo. Ona smrdí za zinde. Tak. Tak. Takže takhle teda ta jedenáctka, myslím si, že to bude spíš ten titán titan od Stínově, že ta jedenáctka bude trošku moc světlá. A možná se s tím, možná se s tím moc paplám, jak se říká, ale Uvidíme, no, takže nalakujem tu jedenáctku, uvidíme, no, jak to bude vypadat. Tak. No, to docela jako dobře kryje. Ty humbrulky jsou dobře krycí barvy. Na rozdíl, teda tady bych je zase pochválil, na rozdíl od barvy tam je, který dobře schnou, ale, ale prd kryjou. Tak. Tak, tady já mávám takový kousek. Tak a podíváme se, jak to bude vypadat. No, jako skoro jo, ale ještě zkusím tu 650, ona je to možná nějaký trošičku jakoby dozelená. Jak to tady strčíme nahoru, tak mám to bokem, ať si to nevylaju. A ještě zkusíme tu 56, tu metalízku. Jak bude vypadat? Tomu... Ha, ty vole! No slušný. Ty vole, tak to mám všude. Tak to byla teda exploze. No to mě poser. Celý tričku od toho. Už jsem se lekl, až mi změkl. Tak to jsem teda už dlouho Takový výbuch. No, tak, co už. Pěkně. Jsou úplně nová, ta barva je úplně nová, jo. to vidíte, to není nijak ničím za to zahnojený, to je prostě úplně, novej, úplně nová pixla. A doufám, že to aspoň bude ta barva, když už jsem tím dostal tady málem přes držku, tím víkem, sice Flechovka je miniaturní. No a pěkný odlet. Tak to by už mohlo být ono. Pěkně teda. Tak kažto. to. Tak toto nalakujeme tady. vidíme ten rozdíl, ten vidíme. Je to jak jsem říkal. Ta jedna část je taková, poněkud si to dotáhneme až k tomu, to vidíme. Jasně, ta, ta jedenáctka je taková daleko jasnější, světlejší. Tady ten titan ten titanet tmavší, takový linku li, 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 do zelena. Tak. A víc takovej kovové, mně přijde víc takovej trubku Tak teď na to mrknem. Tak, jedna je taková, druhá je taková. No a řekl bych, že je to jasný. Je to ten Titan, protože je to taková vo, úplně krapíteček, tmavší barva. Tak, ještě, ještě jednou. Tak, tady si to nabereme do toho, do zubáku. No, taky blbý to. Člověk nemá kam dát, aby to drželo. Nic, musíme to narvat tady do ty díry. Tak. Ola. ola. Držíš? Držím. Tak ho můžeme natírat. Díra nedíra, furt se natírá. Tak, no to taky. Bude chtít aspoň dva nátěry protože tady na těch plastech ta barva moc jako nekryje. Tady ještě vidím, že je tady takový hnusák potřeb. Tak toho se zbavíme. Pojď ty vole, šerednej. Tak, je pryč, ať tam, nezalokával, tam nezalakovávám takový gist. Tak, OK, takže do tohohle to nepůjde. Tak, teď si to tady ještě jednou, jak říká Ilia Prachař, chalupářích si to tady tak ještě rozměmňám. Ten tvaroh s tím máslíčkem. Tak, to jak tam žere ty, ty boudalky, ty knedle, že jo? Merunkový. Tak, no a jdeme na to. Jedem. Jdeme, na, jdeme, udělat nátěr. Tak. tak jsou to docela velké plochy, což je blbý, protože ta metaliza na těch velkých plochách prostě špatně, špatně chytá. Je, je to, jsou tam vidět ty tahy tím štětcem. Ne? S tím se prostě nedá nic dělat, to, to se musí natřít aspoň dvakrát. Tím pádem už dneska nic neuděláme, protože to schne 12 hodin. Takže máme do rána po, za, po srandě. Ještě navíc jako to se musí udělat dvakrát, protože ta barva na poprvé to nezakryje. Z toho budou těma tahama toho štěce právě s tou prosvítat ty, ten černý podklad. Tak, ještě je to jako trubka, takže se to tak se, se tak jako natírá jako jako blbě. No. Tak. No, a když to nebude dobrý, aspoň uvidíme, jak to bude vypadat. Když to nebude dobrý, tak to natřem klidně to jedenáctku. Tak. Říkám, se s tím soudrozy v Číně moc nepoprali. S tím musíme poprat za ně my. Tak. Tak, hezky, je, Pepiku. Máme to. Je, to. je, to. podle mě teda dost tmavý. Ono to pak v té ploše vždycky vypadá trošičku jinak. Takže uvi, uvidíme. Ještě to, to, tady ještě takhle, ať to... Trošku jakoby se stejně, jak se říká. Uvidíme, jak to bude vypadat. Dáme to sušit. No a necháme se překvapit. A když to nebude ono, tak to udláme v té jedenáctce. Tak. Takže dávám tady svůj širák odhazu v dál. Ranu už jsem dostal, na tričku mám masný flag od toho. Tak, tady se to zapíchne. Tak. A bude se to sušit. Až se to usuší, budeme pokračovat. Tak a už je tady květnová neděle. My jsme včera oktávku opustili přesně v tom momentu, kdy jsem říkal, že musíme to nechat usušit, protože jsme to nalakovali. Tak já řeknu, co se mezi tím ještě dělo. Já jsem to ráno zkontroloval, zjistil jsem, že ta 56 ten titanový metal byla hodně tmavá, protože jak to uschlo, tak to stmavlo. Tak jsem to přelakoval tou jedenáckou, to znamená na ten hliník, na tu metalizu. No a řekl bych, že teď jsme dobrý. Tak jdeme na to. Takže začínáme blokem motoru, který je tedy kvový, takže na něm je tam krásně vidět ten... Tady je to nějaký škrábnutý zase, tak to musíme takhle tady zapravit, to je zase, než se z toho odprejskne ta barva, to bych teda nerad, takže ono je to potom na tom vidět. No ale tady je krásný detail, já doufám, že se to tak nějak podaří, proti tomu oknu, tady je znak škody vyražený, tady ty detaily mám hodně rád na těchto modelech, protože v těch modelech 1.8 to je už dobře vidět. Takže bereme tento blok motoru, k němu se teda přišroubují tedy ta prsa. Šrouby velikosti CM. Jinak kafíčko tady mám. Dneska s kočíčkou. Se to moc nebudu nájebat, nebo se to toho vyleju. Na kafe nezapomínejte. To je nejdůležitější pomocka modeláře. No a teda ty dvě CMka. Takže jedno. Je to dobře. Je to měkký kov. Je to vlastně poslední zásilka, která měla dva sešity, protože už mám osmičku, to znamená, příští zásilka už bude 9, 10, 11, 12, tak to bude takový trošku veselější. Tak, utáhnu. V tom motoru, kor v tom bloku, já doporučuju utahovat tedy jako vždy samozřejmě opatrně. Op, už se protočil hlavě, tak. Ať. Samozřejmě neurvu závit, ale tady na fest, protože je potřeba si uvědomit, že tyto díly sice nebudou nějak jako namáhané, ale budou uvnitř a už se k ním nikdy nedostanem. Tak, teď tady máme ty vyfukové svody, které teda jsme si včera lakovali, takže když se teď podíváte, tak vidíte, že mám tady ten teda trošičku jako něco světlejší než tady ten, ale prostě nebyla, nebyla ta barva úplně optimální, protože ta druhá zase byla jako o hodně tmavší, takže je spojím k sobě. Jistě by se ty barvy daly namíchat, ale tady je spojím k sobě tady na, ty, na, ten, na ten bajonet. Tak, jsou tam. Připojíme to takhle k té hlavě a z druhé strany CP je přišroubujem. A budou to teda čtyři šrouby CP. Tak a mám to. Je tedy olejové čerpadlo, které je tady. Vytáhneme si ho ven. Mně to nevypadá. Tady je to nějaký zalakovaný, škaredě je tady nedolekovaný, olejový čerpadlo je tady. Tak to je docela pěkný tady. Jinak díl je v pohodě, nemá žádný zásadní vady, tady trošku ho dorovnáme, ale to je blbina. Tak, vložím tady do, této, do tohoto otvoru a opět tedy CPčkem ho přišroubuju. Musíme to trošičku povolit, vidíte, že se to vychlípilo. Tak, takže vždycky rukou přitlačit tak, aby to bylo v tom správném tvaru a, a, a směru. A pak utáhnu jen tak, aby se to nevy, nevy, nevykřivovalo ven. Můžu za chvilku mluvit, aby se to nevychylovalo z té osy. Tak, je tam. Takže, co tam máme dál? Pak tam máme držák motoru, který teda zasunujeme. Tady je drážka. Na něm je tady drážka, takže tady je to taky trošičku nedolakovaný, ale to nám v tuto chvíli nevadí, protože stejně to půjde do té drážky. Tak, to se v té drážce zková. Tady je to taky takový trošičku odrbaný a taky to úplně nevadí protože když to odříznu, tak tam bude černá plocha a to se sková v karoserii. takže opět teda CP. Tak už teda lepší. Asi taky musím vzít trošku ale silnější šroubovák na to. To dělám tady tím tenkým a to není úplně evidentně dobře. Tak. Tady už to teda odpor klade. Tady se nám to trošičku jako odtentovalo od sebe tak musíme to dorovnat teď je přesně ta věc, kdy ty díly musíme srovnat proti sobě aby nebyly vychýlené oproti svým osám, tak ten nosník, ten se právě musí utáhnout na fest když ho teda utahu na fest, tak on je pořád ale teda takový trošku hejbavej už teda to nemám jakoby kam utahovat tak když si zkusím vzít Velký šroubovák, jestli to tomu pomůže. Uvidíme. Ne, už jsem na dorazu, a to, že to má nějakou vůli, to se prostě nedá s tím už nějak hnout. Prostě ten materiál už mě víc nepustí. Ale jsme pořád jako na tom dobře. Tak, no, pořád. Prostě máme to v kuse. Tak, Teďka budeme dávat potrubí chladici kapaliny, Tady je taky velice pěkný. Vidíte, že to je teprve správně lesklý a má krásně udělaný tady ty manžety, ty sigma pásky, takzvaný. No, bohužel tady trošičku teda je zase ten zalakovaný otřep. Když ho odstřihnu, tak bohužel trošku trošku tam bude to vidět a uvidíme, jestli budeme potřebovat naši korekční tušku oblíbenou, protože to se až uvidí, až když se ten díl namontuje, tak trošku to odprejsknu. Až ten díl namontuje, tak uvidíme, jestli to bude pohledová záležitost nebo ne. Pohledová záležitost to nebude, je to ze spodu, ale přesto to trošku zalakujeme. No a já už tady mám naši tušku korektorku, takže si to tady trošku zamáznem. Přece jenom. Tak, půjdu od těch manžet, ať si nepřetáhnu přes ty manžety. Tak, je to jak nový. Vidíte, oděrka je pryč. Takže naše Úžasná tuška nám opět úžasně posloužila. No, a další CP, tedy to bude, takže zase to tam přiložím a CP to přitáhnu. Tak je tam. Trošku zase to nemá to pružení. Tak musí to být rovně. Takže ono to má, má to trošičku vůli, což jako nemyslím, že to má tu vůli mít. Při utažení by to být nemělo, ale tady se to jakoby indikuje, jsou tam dva šrouby, že jo? on je tam ve skutečnosti jeden, tak to musím přitáhnout tak, aby to šlo do roviny, protože k tomu se bude potom něco připojovat. Tak, takže rovinu máme, paráda. Tak, co máme dál? Dál už je tady to hrozně jednoduchý, protože už je tady to jenom trošička. Takže teďka máme tady takový krásný ten odvod. Je konec vlastně tady, tady čep hadičky. Takže 7G. -čko. Vidíte sami, že to je úplně titěrnost, titěrná, titěrácká takže doufíme, že tam bude držet. To se tedy zasunuje právě sem do toho olejového čerpadla. Tak jdeme na to. Člověk musí opatrně, aby to neodlomil. Tak, ta hadička má odcházet tedy směrem před kůvozu. Takže s tím si teďka musím tady pohrát. No, to je tam. Ono už se s ní potom nedá moc točit, jo, protože točením hrozí odlomení je tam. Na ní teďka nastrčíme tady ten, ten odvodní, tady tu odvodní hadici. Jako obvykle mají zaříznutý ty, ty konce na, na, koso, jako do úhlu 45 stupňů, to je samozřejmě špatně, takže stranovými kleštěma je ošetřím, že udělám 90 stupňový ukončení. Tak. A teď tohleto nasazování, tady tě hadic, ještě jsme si to nikde neukazovali. Zase to má nějaký fígl. Vemte si šídlo nebo silnější jehlu. A vždycky doporučuju, abyste neodlomili ty konce, aby se vám nelámaly ty hadice. Tak nastrčím tuhle tu silnější jehlu do konce té hadice tak co to jde? Jo? Tím pádem mi roztáhnu to hrdlo, to ústí a teď to tam jenom takhle roztažený, krásně, hele, bum, a je to tam, vělo to tam jak do mami, nasunu. Jo, úplně parádní. Samozřejmě ta hadička má tu vlastnost, že ona se zase stáhne, ona se zase smrskne, takže se sama utemuje. Tak. Takže, máme hotovo, No a poslední je ten díl 7D, který se nasadí tady na tuhle tu přírubu a sedmička díl 7 je hotový. Hopla, jako živý. Tak máme tam zase, máme, máme tam osazení, čili to se nedá strčit naopak. Teď to mě tady teď bude tak akorát zavazet. Tak, takže musí to jít takhle. Jo. Se s tím budu muset trošku hrát. No, to asi vlastně nebude tak úplně teďka jednoduchý. Vždycky je tam nějaká záhada, hlavolamu. Takže, jak to vypadá, takhle, takhle, takhle to musí být. Tak, je tam, je tam, jenom bylo potřeba nastavit správně ten konus. Je nasazená. Z toho je jasně vidět, že ani tady tyhle ty trubky nemohly být černý, když je celý ten, celá ta sestava je vlastně v této barvě. Tak, díl číslo 7, hotovo. Tak, já už jsem tady otevřel uh, tu Pixlu z osmičky, která teda má krásnou spoustu Respektive spoustu krásných dílů barevných, tak jak to motor vždycky má, protože je služený z takových zajímavých částí. Tak dostali jsme takovouhle krásnou zahnutou pinzetu, jehlovou, ale přitom zárohovou. Zárok se s dá, tak ta je dobrá. A máme tady spoustu součástek, tak se do toho pustíme. Úplně první, budeme montovat do druhého, do druhé polky bloku motoru, je to těžký, musím to podebrat budeme montovat zase držák motoru, tak podíváme se jak je díl zpracovaný, no, je, to, je to docela v pohodě, v mezi možností, takže držák motoru, kde ho máme, držák motoru, musíme napřed smontovat, aha, Tady je ten držák motoru trošku poněkud jako větší. Tak to je blbě z těch, je to blbě z, těch z toho blistru. Tam drží jak, jak čert. Takže tentokrát bude držák motoru tenhle ten. Ano bude mít takový jako ještě plastový spodní díl. Moc mu tam spodnímu dílu nechce. Moment. Vlastně, protože opět jeden hnusný otřep otřepaný. Zátok zateklej. Tak. Teď už to snad jako bude lepšejší. Tak pojď ty. Pojď ty potvoro. Jo, ten problém není, není v tom plastovém dílu, ten problém je tady. Tady není vůbec proříznutá ta dírka. Takže to budeme muset vyrazit. Takže to nám tam samozřejmě takhle nemá jak projít, když tady není ta dírečka, tak se pokusíme ji tam vyrobit. Doufám, že nebo muset propilník. No pokud jo, tak se nedá nic dělat. Máme propilník, ale pokusím se dírku vyřiznout, nebude to tak jednoduchý, jak jsem si myslel. něco tenčího trošku. Tak, zkusíme, zkusíme jehlou. Jo. No je tam víceméně takový takovej bordel z toho materiálu. Jo, už je to, už je to venku. Jak to, tak už je to venku. Vidíte, že už je tam ten, už je tam to osazení. Takže samozřejmě to bychom tam hervali plně zbytečně. Tak. Ještě stále. Tam trošku tomu chybí. Ne, ne. Už to tam jde. Super. Tak. Už tam prošel. Čím se šroubuje? Ještě ničím. Tak se napřejem nasadí sebe. Teďka se vezme ještě tady tato část. Což je rozvodovka rozdělovače, říkají, tak jim budeme věřit. Tentokrát si teda chválím. Tyhle ty díly jsou hezký, nejsou vůbec, že nějak jako poškozený. Ano, musí se to nastavit na ten samý konus. Tak, se pěkně to jde dokupy. A sešroubujeme APčkem. Tak, teď to zase bude taková ta práce pro chobotnici protože musíme držet tři věci naraz. Jo. Tak ono nám to osazení nám trošičku jako pomáhá. Tak ve chvíli, kdy se chytím, tak už je to dobrý. Tak jo. Tak. Táhnu. Takže utáhnu do konce, ale abych neurval. Tak, teď už to máme pěkně všechno fixovaný. takže máme hotovo v tomhle. Teď do toho musíme dát potlakovou nádobku před stihu. To je tady ta potvůrka. Hele, asi tak. Tak, ta je taky moc pěkná. To ještě pamatuju ze skutečných aut, tohle bylo i na stovkách, že jo, tyhle ty věci. Takže, zase je tam osazení, takže šup do něj, šup do osazení. Tak pojď, jsme to měli ještě tak udělat předtím. A jo, dobrý, dobrý. Ten člověk musí dávat pořád strašný bachat tady na ty tyčinky, na které se potom připojí ty hadičky, aby to neodlomil, tak. Zatlačíme na, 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 do, do konce. Tak dávám pozor, abych něco neulomil. Takže taková jako opatrná práce. Tak máme hotovo. Jo. No a teďka víčko rozdělovač a rozdělovač bude kompletně zkompletovaný celkem úplně na fest. Tak ale tady kecám blbiny. Protože na něčím přemýšlím, že jsou nad tím zase takový tady otřepy a protože já už vím, co bude následovat, na to víčko rozdělovače se nasazují potom samozřejmě kabely. Startovat zapalovací kabely, celá kabeláž od a k jednotlivým svíčkám, tak to tam nemůžu mít, jo. Tak si to dopředu upravím, abych s tím neměl problém. Tak, a teď ho zasunu. Tentokrát tady je to teda evidentně jedno, ne, není. Máme konus zase, takže nachytám konus a zasunu a je tam hotovo. Jo, dívejte, rozdělovač, jak živej. Tak, je tam, pěkně, Pepiku. No a celý ten rozdělovač teďka musím přišroubovat k bloku motoru. Takže nasazuju ho tady na tenhle ten konec. Tak, MK, dívejte, to tam krásně, to tam sedlo, jak prdel do gatí. Tak a přišroubovávám ho jedním CP. Tak to samozřejmě čumím, že to bude držet jenom na jedním šroubu. Tak se to snad nebude vyvracet, tak to se uvidí, ale tak asi ne. fakt, že většinou vím, tyhle ty věci jako fungují konstrukčně docela dobře. No tady je to zase nějaký vojeblý, takže tady ještě trošičku naše, naše tuška kouzelnice. Tak pozor. Tak a už to není vojeblý. Už je to natřený. Tak. No a teda jsme říkali, že je, CPčko, takže tady to jde, do, tady jde kolik do díry a tady jde CPčko, takže tam je ten druhý bod. Je to sice na jednom šroubu, ale dole je zakolíkováno v díře. Teď jsme si psali na LinkedInu s nějakými lidmi ze skupiny, my co jsme studovali technické školy, jak jsme si užívali legrace, když bylo technické kreslení a my jsme měli ve třídě asi 10 holek, jaký to bylo po zdvížení, když jsme rýsovali spoj kolik díra a perodrážka. Tak teď to tady přesně vidíme. Teď tady máme přesně to kolik díra. Tak ještě to teda narovnám, aby to sedělo, aby to nebylo křivý. Jo, a dotahuju, když mám tak. Tak, jo, tady to musí sedět, musí to být přesně rovný a musí to jít tady dle na tohle to osazení. Tady je taková výhrubeň, takže máme ho tam, je tam rozdělovač a teď nás budou čekat koncovky na zapalovací kabely. Takže jako obvykle jsou dodaný v blistru, my je musíme vystříhat ven, na to tady máme přesně tyhle ty nůžky, takže jdeme na ně. Tak pojďte. Tak, držíme tak, aby nám to nikde neodprejsklo, protože se nám to nestratí. Takže střílím dolů pod sebe, jako vždycky. Ještě dělám věci, pokud to bude mi tendenci někam lítat, ať to lítá pode mě, ne ať to lítá po místnosti, jak mě tady včera odstartovalo to Víčko barvy, takže to se potom lehce někde ztratí. Je tam jedna navíc, hop, vidíte jak to hezky skáče. Tak jedna, ne, tam je jich víc navíc, ono jich je tam sedm, ty vole, podívej se na to. No tak budeme mít aspoň dvě, dvě do zálohy. Tak, takže tady máme dvě navíc, dobrý, tak ty si skováme, prostřička příhodu nebo pro tu příhodovou a šest, pardon, pět konektorů nasazuju tedy na, na víčko rozdělovače, takže to je taková, takže první. Na no to si potom stejně už budu muset vzít pinzetu, protože to zase jako druhý, to zase rukama člověk neudělá, tak, už ji tady mám. Vezmu si to s plochýma, ale zahnutýma hrotama, abych se tam dostal. Takže, takže je to taková práce, trošku musím tomu dát sílu. Je první, druhý, ale zase ta síla musí být přesná. Jo? Musím tomu, říkám, musím tomu dát sílu, ale ta, ta síla musí být přesná, abych to neurval. Jo? Protože to je samozřejmě, tam jsou takový, jenom takový kuličky, takový tyčinky. Když to člověk ulomí, tak má polegraci. Ono tam za stolik manipulačního prostoru není. Jako na, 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 prsty v podstatě skoro vůbec. Tak, nasunu. Že to takový, se to tím ježí. Tak, jo, mám. A teď můžu tak trošičku jako opatrně to obrátit. Takhle to jakoby, takhle, tak, takhle jakoby dotlačit, jo. Ale citovka, citovka, jo, protože tady, jak to jako do, do to, do kurvité, nemůžu najít lepší slovo, tak problém. Tak, chybí olejová měrka, která je jednoduchá, to je tady takový jenom drátek, Jo, podstatě plastový, kterou teda zapíchnu sem. Olejovou měrku zasuňte krátkým zahnutým koncem do štěrbiny v levé straně bloku motoru za rozvodovkou rozdělovače. To jsme udělali. A z vnitřní strany bloku i zahnutým koncem zasuňte do malého otvoru, kde ji konec zatlačte na doraz. Aha, to znamená, že tady bude nějaká dírka, která nám vymezí její polohu. A dírka tam je. Nekecal. Takže. Jo, takže musíme operovat z této ty strany. Já si to tady musím nachystat. Uh -huh. Tak, podařilo se mi dírku zasunout. No, dírka se nezasunuje, ale do dírky se zasunuje, že jo? Tak, ještě to trošku zatlačím. Tam totiž zase v té dírečce něco bylo, že jo? Co? Ono to zase jako nebude potřebí, že jo? Protože tohle už zase nikdy nikdo neurve. Tak, do dírky zasunu to a je to v pohodě, protože říkám, to zase nebude mít žádnou námahu, to nikdy z toho nikdo nevytáhne. Tak, výborný. Se na tom musel jsem dobrý, ale se to neviděl. No a zůstala nám tady vlastně uh, ta uh, cívka, zapalovací cívka, která vypadá taky docela v pohodě, až teda tady na tenhle ten hnusný otřep, který si klidně teďka to, a vidím, že teda z dneška budeme mít spoustu dílů do příště, tady si odkládat, no a ještě si teda tady musíme na té druhé straně... Hmm, přišroubovat držák motoru, ten máme tady, ten jsme zapomněli, to byl krok jedna a nějak jsme ho přeskočili, takže si ho tam dáme teď a ten se šroubuje CMkem. Nemuseli jsme toho mít tolik v ruce, ale je to v zásadě jedno, to jsou jednoduché montáže. Tak, koráč, že si to by nemůžu teďka opřít, že jo. Musím to dělat takhle, protože už to mám nazdobený. Zase musím srovnat, protože když to utahuju, tak mě to už to utahování posunuje do nějakého směru. Tak, vezmu si na to adirku, si tlačím prsty. Tak, je to tam, je to tak, tažený na fest, na kryv, tak hotovo. Vidíte, že blok motoru máme hotový, takhle to máme mít. Cívku si máme odložit do příště, takže to děláme. Tím pádem je i osmička hotová. A ačkoliv tyhle montáže nejsou složité, tak jsou velmi vděčné, protože vidíte, že fakt jako je viditelný ten posun. Samozřejmě, když už si ten motor k sobě složím, ten blok, byť ho ještě... Pochopitelně nemám jak smontovat, tak vidíte, že už to začíná dostávat nějaký tvar. No, takže sedmička, osmička hotová. Dneska máme všechno. Já vám děkuji za pozornost a zase u dalších dílů příště. Ahoj!